Takže aloha lidi, zdraví vás Leondriaso u 6. dílu C# tutoriálu, ve kterém si představíme podmínky. Podmínky jsou velmi jednoduché kusy kódu nebo bloky kódu, které se provedou za určité podmínky. Jo. Takže, dejme tomu, mám nějaké dvě čísla, které já neznám, a pokud je jedno číslo větší než druhé, tak chci udělat něco jiného, než pokud je to číslo menší než druhé, a pokud jsou stejná, tak chci taky něco jiného udělat. No, jak tohoto docílit? První si ukážeme metodu, kterou můžeme získávat něco od klienta z té konzole. Přece jenom je to konzole, klient nám taky něco může říct, uživatel. Takže mám tady integer AB, a teď jak získat ten vstup. Na vstup slouží metoda console.readLine. Console.readLine je metoda, která čeká tak dlouho, dokud uživatel nestiskne Enter. Pokud uživatel stiskne Enter, tak teprve vrátí svůj výstup. Jo, console read, neplet si z console read a vrátí jenom jeden znak, který to najde. Já nemůžu napsat přímo console.readLine. Takhle. Proč ne? No, protože console.readLine vrací nějaký string, že jo? Protože můžeme napsat cokoliv, jakýkoliv řetězec. Nemůžeme se spoléhat, že to je integer. No, máme dvě možnosti, jak převést string na integer, nebo na jakékoliv jiné číslo. První možností je metoda int.parse. Metoda int.parse je vlastně naparsuje string, a pokud ten string teda obsahuje pouze to číslo, nic jiného, myslím, tam můžou být nějaké white space znaky, tí si nejsem jistý. A pokud tedy je tam číslo, tak to vrátí to číslo. Pokud tam to číslo není, tak to vyhodí chybu a aplikace se vypne. Tu druhou metodu nebudu teď ukazovat, zatím, potom se o ní povíme. Tohle nám zatím bude muset stačit. Takže to samé udělám i pro to druhé, takže ono to teď bude chtít, že jo, počkat dvakrát, bude přečítat 2 řádky, které já napíšu. Ještě, aby to bylo trošku user-friendly, tak tady k tomu můžu přidat i nějaké popisky. Zadej číslo A. A zadej číslo B. Tak. A teď chci teda nějak porovnat tato čísla. A podle toho, jestli jsou teda větší, menší, tak něco udělat, něco vypsat. Jo, takhle. Jak na to? Podmínka se zapisuje pomocí příkazu if. If a do závorek chci ten daný logický výraz. Nebo prostě cokoliv, co mi vrátí nějakou logickou hodnotu. Takže tady dám A je větší než B. A pokud je A větší než B, pokud tady to zase víme, že operátor něco vrací, že? Tenhle ten operátor vrací bool, čili pokud je A větší než B, tak se podmínka provede. Provede se to, co je tady vevnitř, v tomto bloku. Mezi těmito závorkami. Složenými. Pokud ne, tak se teď zatím nic neděje. Tak se prostě pojede dál. Tady tohle se ignoruje. Co je tady? Já tady jenom tak napíšu. Jo, console.readLine. A je větší než B. A pokud teda jako není větší, tak se prostě jede dál. Já tady dám readkey. Tak. Ono se mi to zkompiluje. Tady číslo A zadám 5. Dám taky 5. A jakož 5 není větší než 5, tak se jede dál. Nic se nestane. Když zadám teda ta čísla tak, aby to odpovídalo podmínce, takže třeba 7 a 5, A je větší než B a jede se dál. No. A co teda, jak říct, že pokud to teda neplatí, tak chci udělat něco jiného. Na to slouží tady else. Else a zatím další kus kódu. Takže if, tady tohleto, a k tomu můžu za to napsat else a další blok.
Tento blok se provede, pokud teda původní podmínka neplatí. A teď co jsem napsat, že? Protože mám pořád dvě možnosti, že? Pokud jsou dvě čísla, tak může být ještě stejná. To je problém. Není. Já můžu takhle totiž ty podmínky řetězit. Ona podmínka může mít více bloků. A co jsem teď udělal? Přidal jsem blok, který se spustí, pokud ten blok neplatil. A jede to postupně. Takže pokud A není větší než B, pokud tady tohoto neprojde, tak se jede dál. Zjistí se, jaký je výsledek téhleté podmínky, takže A je menší než B, a pokud je A menší než B, tak se provede to, co je tady. Takže tady můžu jasně napsat, že A je menší než B. No a pokud se neprovedla ani tahle ta podmínka, takže pokud se neprovede žádná nad else, tak se prostě provede else. A se rovná B. Jo, tady to můžeme napsat, protože už ani nemusíme jako tu podmínku zkoušet, protože logicky pokud není větší ani menší, tak je stejné, se rovná. A takhle samozřejmě těch podmínek může být na sebe nařetězeno libovolné množství. Jo, takže teď nevím, co bych sem tak jako dal. Můžu napsat třeba cancel.readline readline rovná se stop. A takhle můžu tu aplikaci třeba vypnout. Můžu tady napsat environment exit, jenom tak to je metoda, která vypne aplikaci, environment.exit. A teď co se stane, to nedává vůbec žádný smysl. Jo, takže pokud napíšu A5, B5, tak teď se čeká, jo, teď můžu psát. Neskočilo se ještě sem, protože program jede. Pokud je A větší než B, tak se nevypíše tohle, ale ono to není větší než B. Pokud je A menší než B, tak se píše tohle, ale není menší než B. No a teď se dostalo sem program a teď, aby mohlo udělat tady tohleto porovnávání pomocí těch dvou rovnítek, aby mohlo porovnat tyhle dvě strany, tak na tuhletu první stranu čeká. Ono se to tady zastaví a čeká, až to teda získá tu první stranu. Napíšu stop, aplikace se přímo vypne, protože stop se rovná stop, takže se vypne. Když tady teda napíšu 5, tady nenapíšu stop, tak se přejde na else větev a vypíše se tohle. Jo, tenhle ten příklad nemá vůbec žádný reálný smysl, ale myslím, že je to celkem jasné. Další věc, která je podobná podmínkám, je switch. Já si tady nechám jenom to Ačko. A co to je switch? Switch je způsob, jak oproti jedné hodnotě porovnávat různé další hodnoty. Ale v podstatě jde o to, že já můžu takhle napsat, pokud je A1, tak udělej něco a break. Pokud je A2, tak udělej zase něco a break. Pokud je A třeba 666 a zároveň nebo pokud je A 6927, zase udělej něco a break. Jinak, pokud to není ani nic z toho, tak udělej zase něco jiného a break. No a já jsem teda něco dopíšu. A je 1. No to je v podstatě, jak kdybych za sebe napsal několik podmínek. If A rovná se 1, else if A rovná se 2. If A rovná se 666 or A rovná se 697, else.
Já myslím, že k podmínkám a switchi to je všechno. Doufám, že to je celkem jasné. A, a právě v podmínkách se nejvíc využívají ty logické operátory, které jsme si ukazovali. Takže můžeme psat, že třeba, já nevím, pokud je a větší než 10 a je menší než 20, tak napíšu číslo. Pokud napíšu 5, tak se nic nevypíše. A pokud napíšu 10, tak se také nic nevypíše. A pokud napíšu 15, tak se napíše číslo je v rozsahu. Správně. To je k podmínkám asi všechno. Takže já se s vámi loučím a příště si ukážeme cykly.